Dobrý den. Vítám vás u Zastavme se online číslo 11. Blížíme se ke konci naší metodiky Smartis Plus, takže za chvilku budete vědět všechno o nastavování cílu. Dneska se budeme věnovat sociálnímu aspektu cílu. Je to oblast, na kterou se velmi často zapomíná vůbec v dnešní době, kdy se bavíme o pojmech jako je průmyslová revoluce 40 průmysl 4.0 a další aspekty technologického vývoje a třeba i sociálních sítí, tak to, ten pojem sociální tady není miněno, že to je o Facebooku nebo o YouTube, ale je to o vztazích, je to o tom, aby jsme vnímali celkový kontext toho, v jakém prostředí žijeme, jaký dopad ty cíle, které si stanovujeme, na nás budou mít. Minule jsme se bavili hodně o emocích. Emoce jsou spojené s cíly, ty se nedají oddělit. A my potřebujeme žít v nějakém společenství, chceme se zlepšovat, chceme být úspěšní, chceme se radovat, chceme milovat, chceme být milováni, chceme vytvářet různé sítě, různé vazby, různé vztahy a nechceme být jenom anonymní číslo, anonymní pozice ve firmě, chceme tvořit, chceme se radovat z každodenního úspěchu, z každé události. Chceme být prospěšní, chceme být užiteční, chceme, aby o nás byl zájem, chceme být chváleni. A těchto věcí je v nás spousta a musíme si uvědomit, že pokud jdeme za tím cílem, tak velmi často máme klapky na očích a nevnímáme, co se kolem nás děje a těšíme se, až zakázku ukončíme, až ji vyexpedujeme. Ale neřešíme to, co se děje předtím, že na té zakázce nebo na té aktivitě pracuje řada lidí, kteří potřebují cítit, že jsou důležití, že jejich práce je důležitá, že si jich vážíme. A toto jsou velmi důležité aspekty. Takže zkuste se zamyslet každý den, a doporučuji každý den se zamyslet, co přináším celku, jak jsem prospěšný jak to okolí, jak moji kolegové, kolegyně prospívají k tomu, aby jsme vytvořili něco nového, jak udělat něco pro druhého. Já tady použiju takový příběh nebo příměr, který se odehrál v jedné s svěrem, pro kterou pracuji. Bylo to ve firmě John Crane, kdy ředitel, pan Standa Štafa, má takové zajímavé pořekadlo. Říká, když zametáte před svým domem, třeba sníh, uklízíte sníh před svým domem, tak zametejte o metr vedle. Zametejte i před tím sousedem. A to je přesně to, když takhle budeme pracovat, tak nepotřebujeme mít přesné popisy a směrnice, ale můžeme v klidu se spoléhat jeden na druhého a tím, že uděláme každý den něco navíc, tak toto okolí ocení a velmi nás to posune. A je úplně jedno, jestli se teď bavíme zase o velké firmě, o korporátní firmě, nebo se bavíme o malém podnikateli, který začíná s podnikáním. Tak si opravdu uvědomte, že pokud začnete dělat věci, které něco někomu přinesou, které přinesou něco navíc, tak za to budete oceněni a přinese vám to v tom konečném zisku, nebo v konečném důsledku zisk, který bude pro vás velmi zajímavý. Ale je to v té první fázi o investici. Investici Do toho, aby jsme tady něco po sobě zanechali. Takže zkuste si položit otázku, komu jsem prospěšný, komu jsem prospěl, čím ten cíl, kterého teď dosáhnu, bude pro někoho prospěšný. A tím bych skončil dneska. A je to zase o tom, abyste se zastavili a přemýšleli nad tím, jak jsem prospěšný.